je to tady, tři vodečky. Střízliví nás nedostanou. Hele, a myslíš, že opravdu přijdou? Ty přijdou, když jsou nadržený jak my. Ale, ať nám stojí. A to si já připíje teda nemusím. Já ne? Hele, už jdou! Holky! Ahoj, holky! Terezo, pojďte sem, my vám tady držíme fleka! Půjdem k ním. Co, aby mě tuším osahávali jako dneska při matice? Ušení, chcete-li být bohatí, hlavně duševně. Vím, že mnozí z vás... Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá. A tak to zpívám slova mlčenlivá o tom, že pomíjí. Horáková, zde. Otevřete okno, je tady cítit alkohol. Ano, soudružko. Dobrý den. A další vzorná maturantka. Promiňte, paní profesorko. Co pak to bude za výmluvu dnes, slečno Schneiderová? Prasklé pero v budíku? Čiste spolkartěnku? A nebo zase umřela babička? No, to je dost. Čau, čau. Čau. No, ještě mě nevolali. Ne. Bych si dala cígo. Nemáš tu říne. Dej mi pokoj, Bugino. Počkejte, stůjte. Četo, pozor. S Bohem, armádo. Je znáš? Kdepak. Jsem je v životě neviděla. Co jsou zač? Budou tu prej něco restaurovat. Nějaký sochy, říkali. Koukám, že by si nejradši stála modelem. Já? Prosím tě. Ale na to by se spíš hodila ta krasavice, kolem který si před chvílí tak poletoval. To by stát mohla. Jenže já bohužel nejsem sochař. Hele, a co ty tři kluci, jak spotkala? No, nestály bizáři. Teda na co ty hned nemyslíš, Bugino? No co jako? Já jsem někde četla, že sex uvolňuje v těle takový jako hormony, které jsou výborný na paměť. Na takovouhle stránku, jo, se pak stačí jenom podívat a v tu ránu si všechno zapamatuje. To jsou oni, Bob a Emma. Šepotám. Do mého ticha tiše vkročil on, lásku rozhoubal jak velký zvon. Mně se líbí Bob a hlava moudrá, zlobce zlo. Ta láska to je síla, mám jak jet žila. Očída. Ať se rodí, prosoubrodí, a pak prvůd najde si. A pro ty, co kolem chodí, na tu větev zavěsí. Pánové utekli z basy, co? Z basy ne. A kam chcete jet? Šimon má vonku příbuzných, ale osobákem to bohužel nejde. Policajti! Fix, to mohli vyžvanět jedině ty holky. Mě byli hned divný. Všichni tři. Protože chtěli jít do kostelce a vystoupili někde úplně jinde. To se ví, že člověk nespozorní. Pane Douša. If you're going to San Francisco.
gonna make.